A co to? Nikdy předtím jste do toho chuť neměl? Zapřísáhlý starý mládenec a najednou v 55 lubho. No tak to nějak přišlo, no. Člověk zblbne na starý kolena. No jo. Ona je hezká, to jo. Mladá. To se člověk zamiluje raz, dva asi. No, to víte. A jak byste se vlastně seznámili, pane Louka? V restauraci. A která restaurace to byla? Tak malostranská kavárna to byla. Seděla u stolku, jinde nebylo místo, tak jsem přisedl. Slovo dalo slovo. A vy umíte dobře rusky? Právě že ne, akorát ze školy, co si člověk pamatuje. Cigareta. Jo, zapalte si. Ne, že upadla. To ona furt. Hezký. Ukažte. Dobře kreslí kluk. Ty housle? To je violončelo, má to tady bodec. No jo, to housle nemají, co? To by se houslistal pro bod. No. Já mám taky 5letýho kluka, ale takhle by to nenamaloval. Jo, jak se jmenuje? Radek po manželce. Manželka je Radek. Ale manželka je Radka. Čest. Tak jak? To je kapitán Novotný, pane Louka. Poslechněte, milej zlatý, vy máte na svý příbuzný nějaký špatný vliv, ne? Bratr vám emigroval, žena vám emigrovala, co? Vy jste spolu po té svatbě moc nežili v té vaší věži, co? Nikdo ji tam aspoň neviděl. My jsme spolu pár dní žili, ale nerozuměli jsme si. Ona rusky a česky. Toho jste si před svatbou nevšiml zřejmě, že neumí česky. No všim, ale tam byly i jiné věci, v čem jsme se neshodli. Furt větrala například, jak byla ze Sibiře zvyklá na ty zimy. Tak jsme si řekli, že budeme žít každý zvlášť. No tak srandiček bylo dost a teď budeme klopit. Kolik jsi za tu šeškárnu dostal? Tak zatím jsme si netykali tady. My si netykáme, milej zlatý, já ti tykám. A to je rozdíl, poněvadž muklům já tykám. A ty budeš sedět. Na něco jsem se tě ptal. Soudružko, nemůžete to dítě někam? Nejde to, Vlastíku, to jsme zkoušeli. Kde jste vzal peníze na toho trabanta? Něco jsem ušetřil a něco si vypůjčil. Od koho? Od kolegy Pařízka a taky od pana Brože. Svěřila se vám Biliukovová, že hodlá emigrovat? Ne, to mě zaskočilo. Že vám tu nechala svoje dítě, to vás taky zaskočilo, co? Ano, taky. Co s ním hodláte dělat? Asi si ho nechám. Jednou jsem ho vyženil, tak... Tak hleďte, milej zlatý. Ta svatba to byl fingáč jako vrata. A ty pohádky o starým kozlovi, který se zamiloval, si povídejte někomu jinému. A než půjdete do lochu, nemyslete si, že budete hrát ve filharmonii. Leden na funusech si zafidláte. To my už se postaráme. Soudruh kapitán se zlobí právem, pane Louka. Vy byste z toho možná vyšel se zdravou kůží, kdybyste nám pěkně po chlapsku řekl, jak to bylo. Kdo to zprostředkoval, za jaký úplatek jste to udělal. Prostě po chlapsku. No, my se rozhodně nevidíme naposledy. Vy si o tom doma popřemýšlíte a možná, že než si vás znovu pozveme, vy přijdete sám. Ta možnost tady je. Tak, to bychom měli. Tak to bychom měli. Miluje zlatý. No vidíš, ještě 2, 3 výslechy a budeš umět česky. Přestup na trasu
Míšo, já vím. Co děláš? No tak já hraju teďka v takovým tělese. Ježíš, kluk. Promiň. Na trase B se ztratil 5letý chlapec, neumí česky, slyší na jméno Kolja. Předejte ho prosím dozorčímu v kterékoliv stanici. Děkuji vám. Koljo, ty neboj sa. Hlavně nikam neuběgaj a normálně zůstaň v metro, my si tě najdeme. Zdravstvuj. Konec hlášení v ruském jazyce. Pota. Hej! Koljo! Ty jsi mi dal. To nebyl telefonát, pane Louka, to bylo kvílení po drátě. A co říkala? A to bylo furt Koljenka, Rebionok, duša moja. Když jsem mi říkal, že je teta po smrti, jak už je u vás, tak byla na modlení. Prý, že jde rovnou na nádraží a přijede. Hysterka. Proto jsem mi samozřejmě rozmluvil, povídá mi, ty huso, by tě hned na hranicích zaftli a šla bys rovnou do lágru za Ural. A co ten Červený kříž? Tak žádost podala hned, jak tam dorazila. To nemůže trvat dlouho, pane Louka. Děcko patří k matce. Na to jsou mezinárodní úmluvy. Jo, a že vás prej moc pozdravuje. No, tak to je vodní hezký. Алло, бабушка. Это я, Коля. Слышишь? Слышишь, мы были у тебя, но ты спала. Приходи к нам, бабушка.
Tak pojď. Pojď sem. Tak. Zuzi? Louka? Ty, Zuzi, tak se ti mi udělalo nějak smutno a že nevíš, na koho jsem si... Můžeš mluvit? Kde? Až ve varně. No, ty se máš. Jo, ve vaně. Ale on se ráchá dlouho, ne? Pojď. Ty, Zuzi, já hlídám jedno ruský dítě. Ruský, no. Jednoho houslisty z Leningradu. A on mi nechce spát. Ty učíš tu ruštinu. Prosím tě, nemohla bys mu přečíst nějakou pohádku? To je jedno. 5 let. No, něco najdi. Já počkám. Učitelnica. Žili byli bude. Orel a ovečka. No, senzace, senzace. Tak já ti ho dám. Коля Белюков. Нет, орла я не боюсь. На самой вершине Кавказских гор жил орел. Однажды он залетел так высоко, что прилетел на звезду. На звезде стоял маленький домик. В нем жила старая овца со своей овечкой. «Я прилетел в гости», — сказал орел. «Давай посмотрю, как вы здесь живете». Красивые. Dík, Zuzi. Dík. U mě si je zapomněla. Černý s krajkama. To si šla domů bez nich. Ne, kalhotek bych si všiml přece. Zuzi, já bych tě taky rád viděl, ale teď to nejde. No, ozvu. Ahoj. Привет. Тебя как зовут? Меня Коля Белюков. Хочешь булку? Давай отсюда. Nekrm ty holuby, bude jich moc.